Pěkný den. Věřím, že v této chvíli nás slyší i ti, kteří měli při přechodu na digitalizaci na kanále Lokal TV problémy se zvukem. Stačilo přepnout normu zvuku. A teď už vás opravdu všechny zvuk našim 15 minutám informací z Příbora. Do Luny zavítal Mikuláš s andělem a milým čertem. V muzeu povídali o Vánocích dětem ze škol i školek. Vždycky na začátku prosince se v Příboře doslova roztrhne pytel s Mikuláši. A nejenom s nimi, k Mikuláši patří také čerti a andělé. A právě jedna taková skupinka dorazila i do střediska volného času v Příboře do Luny. Rodiče s těmi nejmenšími dětmi se v pondělí 5. prosince, přesně v den, kdy chodí Mikuláš, sešli v hlavním sále střediska Luny. Kolem 10. se ozvalo cinkání a dusot kopítek. S těmi kopítky to ale nakonec nebylo tak strašné. Do dveří totiž vstoupil velikánský Mikuláš s rozesmátým andělem i čertem. Mikuláš rozdával balíčky, čert s pusou od ucha k uchu, děti ku podivu chválil a anděl jim k tomu cinkal zvonečkem. Děti některé, jak už to bývá, koukali s nedůvěrou, jiné zvědavě. Další statečně za balíček poděkovali. Po rozdávání dárku byl čas mikulášské skupině ukázat, co se děti z rodiči v mateřském centru Luny nebo také doma naučili. Mikuláš přinesl nám zimní čas. Když Mikuláš na tělu je čertí kolem poskakuje, Mikuláš přinesl nám zimní čas. A to už Mikuláš odcházel za dalšími dětmi. Hezký byl, no, tak holkám se líbili, ani nebečeli, ani jedna se nebáli, byli statečné. Jo, bylo to pěkné, jsem se trošku bál, že budeme muset ukazovat, bo my toho ještě moc neumíme ukazovat, ale nakonec to bylo společné s dětmi. Společně teda, takže to bylo v pohodě docela. Velmi perfektní, protože to je něco jiného, zajímavého pro ty děti a on to vlastně viděl poprvé, takže je to takové jako prostě něco jiného, no. Moc pěkný, tady to mají takové pohodové pro ty dětičky, že se fakt nebojí toho čerta a ten andílek byl moc pěkný, takže jsme rádi, že jsme tady byli. V týdnech od 5. do 16. prosince měli v Příborském muzeu plné ruce práce. Tento předvánoční čas totiž věnovali dětem mateřských škol a také žákům škol základních. Do muzea o 2. a 3. adventním týdnu zamířilo 31 skupin dětí. Připravili jsme vlastně takový klasický vánoční program pro ty děti, kde mluvíme o tom, jak lidé v minulosti trávili zimní čas a především tedy vánoční čas, jaké byly takové různé motivy různých tradičních zvyků, které se do dnešních dob dochovaly v různých takových už jenom torzách. Takže takové, co k tomu vedlo, ale tak, aby to vlastně ty děti nějakou tou stravitelnou formou byly schopni střebat. Dělali jsme různé věci, jednak mé vyprávění doprovází činnosti draní peří, které bylo charakteristické pro ten zimní čas. Máme tady představený kolovrat a potom z těch zvyků lijeme vlastně vosk, děti hází botou, pouští lodičky. Přibližně hodinový interaktivní vánoční pořad se zpěvem, hrou na harmonium a praktickým prováděním vánočních zvyků byl zaměřen na oblast Pobeskydí, tedy na region, ve kterém děti žijí. My sem chodíme každý rok velice rádi, protože všechno je tady perfektně připravené, úžasné, máme to prostě zahrnuto do našeho programu. Muzeem se linula vůně nejen vosku, ale také vánočky sušeného ovoce, čaje sem tam vzlétlo peříčko, pod skořápkami se svíčkami zašplouchala voda a chvilkami se téměř nedýchalo. To, když si děti přilití vosku do vody něco moc tajného přáli. Mně se líbil betlem. Mně se líbil ten vosk. Mně se líbí taky ten betlem. Líbilo se mi ta vánočka a ten vosk. Mně se tady nejvíc líbil to trhání peřím. Mně se líbilo všechno. Mně se líbilo taky všechno. Úžasné, krásné předvánoční setkání. Muzeem během předvánočního týdne prošlo více než 400 dětí.
Minule jsme hovořili o restrukturalizaci Příborské radnice. My se teď k této problematice ještě jednou vrátíme, a to podrobněji. Důvodem je to, že restrukturalizace se dotkne nejenom úředníků, tedy pracovníků radnice, ale určitě i nás, občanů Příbora. Tak celý ten proces ustavení nových vedoucích odborů proběhlo vlastně v té druhé polovině letošního roku. Začínalo to přípravou rozhodnutími rady až vlastně po poslední schůzi rady města, kdy byly jmenováni poslední vedoucí odboru. Dnes je tedy jasno, kteří vedoucí nastoupí k prvnímu první. Můžu v tuto chvíli říct, ono už je to vlastně všeobecně známo, že své posty obhájili vedoucí finančního odboru a vedoucí nového odboru investic. Na všechna ostatní místa, teda výjima sociálního odboru a stavebního úřadu, budou jmenováni noví lidé. Na svých místech ovšem s obměněnými kompetencemi a náplněmi práce tedy zůstávají Jaroslav Šimíček a Kamila Nenutilová. Odbor rozvoje města, pod který spadá nejen rozvoj, ale i městská památková rezervace, školství a kultura, povede Jaroslav Venzara. Odbor veřejné správy, původně organizační, bude výrazně, co se týče náplně, přerozdělen. Na odboru zůstane matrika a evidence obyvatel, přibude informační centrum. Odbor povede Svatava Krpcová. Přichází do Příbora se zkušenostmi z práce na opavské radnici. Nově zřízená kancelář vedení města s vedoucí Ivetou Buskovou se bude starat především o materiály pro zastupitele a radní, o aktualizaci webových stránek města a další. Občan vyřizující na radnici své záležitosti by přechod na nový organizační řád neměl nijak negativně pocítit. Samozřejmě ale, že ty změny musí nastoupit k tomu prvnímu první, protože byl zároveň na schůzi rady města schválen nový organizační řád, ve kterém jsou dány nové povinnosti některým odborům nebo de facto vlastně celému úřadu. Znamená to, že záležitosti občanů budou vyřizovat od prvního první jiné odbory. Pokud bych měl mluvit o nějakém stěhování na úřadě, tak to bude proces následný. Ten neproběhne k tomu prvnímu první, ale proběhne následně. Je to složitější proces s tím přemisťováním a taky s tím, že úřad vlastně nemá dostatek prostor pro úředníky anebo pro tu novou organizační strukturu. Takže to bude ještě určitou dobu tady toto trvat. V polovině příštího roku by mělo dojít k otevření obřadní síně v piaristickém klášteře, to znamená, že na úřadě se uvolní vlastně jedna velká místnost, kde by měly vzniknout dvě nové kanceláře. V tom okamžiku, kdy se povede upravit tyto prostory, v tom okamžiku si myslím, že dojde vlastně ke konečným přesunům. Předpokládám to, jak už jsem to řekl, že to bude v polovině příštího roku. Původně se v souvislosti s těmito změnami hovořilo o finančních nákladech ve výši 100 až 150 tisíc korun. V letošním roce bylo účelově určeno na tuto záležitost 150 tisíc korun. Podle informací, které nám dal tajemník na poslední schůzi rady, de facto tyto peníze nebudou v letošním roce použity, možná až na nějaké drobné nákupy, ale to se bude pohybovat v řádu tisících korun. Aspoň takovéto informace jsme dostali. Pokud se týká toho příštího roku, samozřejmě musí být vyčleněny další finanční prostředky anebo přesunuty z letošního roku, to je jedno, na úpravy, na stavební úpravy související s rekonstrukcí obřadní síně, o které jsme hovořili, ale to nejsou výjimečné náklady, protože k té rekonstrukci té obřadní síně by došlo, jestli by reorganizace proběhla nebo neproběhla, to de facto je jedno. Jistě, že nějaké finanční prostředky budou zapotřeby na vybavení těch nových kanceláří, které tam vzniknou, a na věci související s přemisťováním lidí, s označováním místností, nákupem razítek, úpravou počítačové sítě uvnitř úřadu a taky, jak vlastně bylo řečeno nebo jak zaznělo, s odstupným některých pracovníků, kteří na městském úřadu končí k 31.12. letošního roku. Nedá se to odhadnout úplně přesně, protože nevím, nakolik může přijít úprava obřadní síně, ale takovým střízlivým odhadem si myslím, že ty ostatní věci související, mimo tedy těchto úprav související s tou restrukturalizací, se budou pohybovat do 500 000 korun.
Celkově je na vnitřní správu v návrhu rozpočtu na rok 2012 navrženo o necelý 1 milion korun více než v roce 2011. Z toho zmíněných 500 tisíc korun je navrženo na účelové vybavení úřadu. Mzdový fond je v návrhu vyšší oproti letošku o 380 tisíc korun. Zastupitelé se rozpočtem zabývali na pracovním zasedání 8. prosince. Veřejně ho budou projednávat 15. prosince. A nakonec pro občany to nejdůležitější, co restrukturalizace úřadu přinese právě jim. Už od samého začátku, když jsme začínali s restrukturalizací, tak jsme řekli, že se to dělá z důvodu zvýšení efektivnosti, z důvodu zlepšení informovanosti mezi občany, pružnosti a dalších transparentností a dalších věcí. Všechny tyto principy jsou zachyceny v novém organizačním řádu. Doposud musím říct, že nebyly, takže právě na těchto úsecích očekávám já osobně velké změny. Především u té informovanosti, kdy občané prostě se musí dovědět o těch záměrech města dopředu a musí se stát účastníky celého toho procesu. To je jeden z důvodů, proč se celá ta restrukturalizace vlastně dělá. Jak to chceme provést? No tím, že uvolníme, a taky jsem o tom hovořil, ruce vedoucím odboru, kteří právě na tuto práci by měli získat dostatek prostoru, aby mohla být uskutečňována. Doposud tomu tak bohužel nebylo. Takže tady čekám velký přínos od toho. V pátek 25. listopadu o 14:30 odpoledne došlo v Příboře k vážné dopravní nehodě. Na parkovišti před obchodním domem Penny Marketu v Příboře došlo ke sražení chodkyně, a to tím způsobem, že žena přecházela za zaparkovanými vozidly, kdy řidič jednoho vozidla začal couvat, ženu nejspíš přehlédl a srazil ji. Já jsem stál u svého auta, které stalo na parkovišti u toho přechodu, jak je přechod, prostě stál jsem vlastně třetí z pravé strany a vykladal jsem zboží z košíku. Já jsem byl hotový jako s tím zbožím z košíku, že půjdu jako zpátky s košíkem jako k tému, k marketu, no a jsem se otočil a viděl jsem tam vlastně za sebou 3 metry, 2, 4 metry a v tom picovalo z pravé strany auto červené barvy. Srazilo ju ano, a potom už pravděpodobně ujelo. Nevšimli jsme si ničeho. Pro případné svědky, kteří si všimli v daném čase vozu rychle výjíždějícího z parkoviště, ještě detailnější informace. On vlastně, tento byl vlastně, tohleto auto bylo vlastně, a tak rychle bicovalo, tu někde ju srazilo v těch místech, jo. Odletěla prostě košík, odjel možná 5 metrů. No a potom je vlastně šli zvedat s klukem ještě jedním, co tam byl. No a on mezi tím někde, jestli ujel tady, nebo jel tu, to nevíme. Jisté je, že šlo o menší červené auto, jaké značky není jasné. Bohužel svědci měli jiné starosti. Zvedali ze země sraženou 76-letou chodkyni. Mamince špatně, je v umělém spánku, uvidí se, čeká se prostě dál, co bude. Policisté po muži i typu vozidla pátrají, proto se obracíme na veřejnost s žádostí o pomoc případné svědky, kteří danou událost viděli, aby se přihlásili telefonicky na linku 158 nebo příborským policistům. A to je od nás z Příbora z této 15-minutovky už opravdu všechno. A já se těším s vámi na viděnou opět u dalších zpráv, tentokrát už plně adventních a předvánočních, ve středu 14. prosince. Do té doby na viděnou. Pěkný den. My se podíváme, co nám v Příboře přinesl začátek prosince a také minulý týden. Připomínám těm, kteří chtějí žádat o granty a veřejnou finanční podporu na rok 2012, že přihlášky se přijímají pouze do konce prosince tohoto roku. A teď už tady máme stručný přehled toho, co uvidíte dnes. V domově pro seniory se nadělovalo i tancovalo. Na začátku prosince byly v Příboře odehrány adventní koncerty. Půjdeme se podívat na první. Na webu města Příbora byla upravena a co se týče dění ve městě i doplněna fotogalerie. Fotografie většinou nepocházejí z dílen renomovaných fotografů. Některé nové snímky dodali pracovníci odboru rozvoje Příborské radnice. Reportážní fota zachycující dění ve městě jsme získali díky dobrovolníkům a nadšeným fotografům. Přesto atmosféru akce a její průběh vykreslují dostatečně. Posuďte sami.
Domov seniorů v Příboře funguje v budově bývalé Richtrovy tiskárny už od roku 1953. Od té doby prošel výraznou rekonstrukcí a také organizačními změnami. Dnes v domově bydlí 60 klientů. Zřizovatelem domova je Moravskoslezský kraj. Ten 2 roky jedná s městem Příborem o bezplatném převodu zařízení na město. Zastupitelé zatím převzetí neodsouhlasili. Jednat se ale bude dál. To však neznamená, že by se v domově zastavil život. To opravdu ne. 6. prosince tady bylo pěkně rušno. Tak dneska jsme připravili pro klienty mikulášský bál, jako každý rok. Přijel nám Mikuláš, pár čertů, andělové. Připravit pro 60 lidí Mikuláše to není jen tak. Tu akci jsme naplánovali my, kolegyně ze sociálního úseku, sociální pracovnice, ergoterapeutka, přispěl i provoz ekonomicky. Ne všichni ale mohli dolů do jídelny. 40 klientů příborského domova je totiž upoutáno na lůžko. 20 je mírně imobilních, ti za pomocí personálu dochází do společné jídelny pravidelně. 2/3 imobilních je z toho důvodu, poněvadž podle nového zákona 108 o sociálních službách jsme povinni, jako sociální služby jsou povinni poskytovat služby jen klientům, kteří to naléhavě potřebují. Že už to není, jak to bývalo, že si důchodce nebo starší klient podal žádost a čekal, že bude přijat do domova důchodců. Teď se, dá se říct, výběrová komise vybírá podle akutního stavu a podle toho bereme na uvolněné místa. V domově jsou nejen občané Příbora. Není rozhodující, jestli žadatel o umístění do našeho zařízení je z Příbora nebo z okolních vesnic. Důležité je akutní stav klienta a jeho soběstačnost. Mikulášskou nadílku si v domově pořádně užili klienti i personál. Mikuláš byl místní, na každého něco věděl, někdy prozradil, jindy ne. Ale nakonec přeci jen balíček dostali úplně všichni. Byli prostě hodní a ani čertiska nic nezmohla. Ve tvářích obdarovaných se odrážela spokojenost i radost. Tak je to určitě zpestření programu. Tam jste viděli, že ti klienti i po nadílce tady zůstávají, nechcou spát, i když 6 hodin už jsou v posteli. Pobaví se, zaspívají si, bude hrát hudba. Dostanou hlavně nadílku a vlastně my tu nadílku rozdáváme i po pokojích, takže tam mají velkou radost klienti na těch pokojích, i ti imobilní v tom lůžku. Tak jsem byla spokojena s tím, jak se to všechno projevilo a to ta nalada. Hodně pomohl ten Mikuláš k tomu, že? Líbilo se mi to výborně, Mikuláš byl pěkný, dobře mluvil, slyšení bylo všechny dobře, čerti byli šikovní, bylo to krásné. Ale dobře, výborně, výborně. Pochvalili mě tady, já vyšívám jenom a nevím, jestli to půjde ještě na rok, už mi to jde těžko. Já se na to těším vždycky, to je tady tu už 8 roků, začínám 9. Ale opravdu, bývá to vždycky takové veselé s tím Mikulášem a i když jsou starší, přece se mi to líbí. 6. prosince přišel do domova Mikuláš, ale už 14. dorazí do dopolední kavárničky Lucie a celá v bílém. Už se těšíme. Předvánoční čas v Příboře každoročně obohacují 4 adventní koncerty nebo pořady. Ten první proběhl 3. prosince. Dechový orchestr Mladých Příbor má za sebou úspěšný rok s řadou koncertů. Mladí muzikanti ukončili rok 2011 adventním koncertem 3. prosince. V sále kulturního domu zaznělo v jejich podání pod taktovkou dirigenta a zároveň uměleckého vedoucího Ivo Lacného 11 skladeb. Všechny je uvedl Jiří Sjostřonek. V téměř 100-minutovém programu se představil nejen orchestr, ale i solisté. Ve skladbě Concerto Fantastico v aranžmá Davida Andrewse hrála na klavír Tatiana Lomako. Orchestr mladých zařadil do programu svého prosincového vystoupení i skladbu autora filmové hudby Johna Williamse. Složil hudbu k takovým filmům, jako je Superman, Říše slunce a Hvězdné války. Novinkou v repertoáru orchestru byla skladba Švýcara Marcela Sauera Sax Bomb. Sola na saxofony zahráli Ondřej Tilich, Barbora Kladivová a Kateřina Juřenová.
Ze zpěváků tentokrát vystoupil Jan Honek, student církevní konzervatoře v Opavě. V publiku seděl a pozorně poslouchal jedno vystoupení za druhým také skladatel Pavel Staněk. Orchestr hrál i jeho In modo baroko. Pak přišla na řadu Studánečka se solistou Pavlem Debefem, Piráti z Karibiku Klause Badeta a to už se koncert blížil ke svému závěru. Dechový orchestr mladých si přišlo poslechnout na 200 milovníků svižné a u orchestru mladých můžeme také dodat moderní dechové hudby. Druhým adventním koncertem, nebo možná můžeme říct pořadem, bylo vystoupení kapely historických nástrojů Ruky na Dudy v Příborském muzeu 8. prosince. Na tuto akci se půjdeme podívat ale až v některé další čtvrthodince, a to proto, protože 8. prosince, tedy týžden, vystupovali v aule Masarykova gymnázia žáci základní umělecké školy v Příboře. Takže jdeme do auly. Prosince do vánočně vyzdobené auly Masarykova gymnázia v Příboře zamířili především prarodiče, rodiče a sourozenci žáků základní umělecké školy. V Příborské škole vyučují obor výtvarný, taneční a hudební. Tak škola v letošním roce má 429 žáků. Vyučujeme vlastně nástroje housle, klavír, kytara, zobcova, příčná fléta, klarinet, saxofon, trubka, pozoun, horna, tuba. Na co si vzpomenete? Učitelé hudby připravují se svými žáky vždy na závěr kalendářního roku slavnostní koncert. Tak vždycky koncert je výjimečný, protože vlastně se představí naše pehavka, takže jsou to zase noví žáci, mají svoje první vystoupení. No a jinak jsme připravili krásný program, tak já myslím, že lidem se to bude líbit. Pod pehavkou se skrývají děti přípravné hudební výchovy. Nebyly ale jediné, které si mohly na prosincovém koncertě v aule užít potlesk. Co se představí? Představí se kytarové soubory, představí se příčné flétny, zobcové flétny, klavíristé, houslisté, žestové nástroje, takže bude opravdu z čeho vybírat. Do hudebního oboru chodí kolem 280 žáků. No tak největší zájem je o flétnu, zobcovou a o kytaru. A to už byl koncert v plném proudu. Tak já jaký mám pocit? Já mám pocit dobrý, protože jsem byl dneska na generálce, všechno fungovalo, všechno hrálo, takže si myslím, že to dobře dopadne. A dopadlo. Několik desítek dětí od těch nejmenších až po téměř dospělé ukázalo své hudební umění a připravilo tak svým nejbližším pěkný předvánoční dárek. Třetí adventní koncert v Příboře proběhl ve farním kostele. Desátého prosince v podvečer zněla farním kostelem narození Panny Marie v Příboře hudba. Zpívala schola, dětský příborský chrámový sbor se solistkou Kateřinou Juřenovou. Hráli Judita Šprochová na violončelo, Petra Ošmerová na hoboj, Karel a Martin Monsportovi na varhany, Katka Monsportová na flétnu. S kytarou se představila Míša Gilarová. Vystupující postupně přednesli zpěvy Stajze, Adagio z klasicistní sonáty pro violončelo Žána Baptisty Brevala, Bachovo Adagio Preludium e-moll a Preludium z první suity G-dur pro sólové violončelo a další. Vstupné na třetí adventní koncert v Příboře bylo dobrovolné. Vybralo se 3000 korun a celý tento výtěžek byl věnován na vybudování nového topení ve farním kostele. Topit se v kostele začne ještě letos v prosinci. A to je z Příbora ze zpráv s premiérou ve středu 14. prosince opravdu vše. Už teď se s vámi těším na viděnou u premiéry dalších zpráv, dalších 15 minut, a to v neděli 18. prosince. Do té doby na viděnou.